Nazar lidi, vítejte opět u dalších survival games na serveru Mindplex. Opět jsme na mapě Aztec Island, protože se mi tady tato mapa hrozně moc zalíbila. Nevím, jestli vůbec ještě někdy budu hrát jinou mapu, a uvidíme. Každopádně... nice. Nebohej do mě. Nejsem nějaký bouchací pitlík. Co to najmeč? Helmy máme dvě, ty nepotřebuju, ok. Tak jo, zatím to jde. A jedno, začátek jsem jim teda moc nepovedl, abych pravdu řekl. Už do mě někdo začal bouchat a to brnko taky není nějak moc slavné, doufám, že tady bude nějaké jídlo. O, XPčka, fajn. Tak jo, ale dole jsem viděl týpka, další helma, fajn. Kde byl? Tady sama někde? Tady je. Tady je a za chviličku nebude. Podívejte se na něj dobře, protože už není. Ano. Ty bro, je tady enchanting table. Oh, shit. O můj bože. Bože. O můj bože. To bylo teďka tak moc těsný. Pro boha. Ani nemám nic, co bych si vančantil. Vlastně jo, počkat, mám ten meč. Já jsem to viděl, zůstalo mi půl srdíčka. O můj bože, samé helmy. Tak jo. Moment, máme tyčko, nemáme železo. Tady chvilku zůstanu, ať si dohýluju. Můžu na sekirku získat sharpness? Ne, tak nic, snaha byla, někdo tu jde. Oh. Kde mám ten meč? Tady, smite. Smite jedna snad taky nějak trochu pomůže, co? Doufám. Dobrá, vylezeme z díry. Je možný, že nebude mít žádnou zbraň, takže bysme ho mohli zabít, co? Patrně, kde je? Tam je. Patrně, aby to nebyla moje smrt. Mohla by to být rozhodně moje smrt. Tam je. Co má? Nemá nic. Dobrá tedy, podáme si ho, chlapečka. Má kamenný meč, dřevěný, ale nemá, no, enchantovaný, fajn, super, ale neměl nic, no jo, to je smůla. Myslel jsem, že bude mít aspoň kamenný meč nebo nějaký kus brnka navíc, který já nemám, ale, kamenný meč, výborně, počkat, honem, enchanting table, tak jo, moment, kde to bylo? Kde byl ten enchanting table? Vím, že to byla někde nějaká děura. Do té děury jsem vlez. A myslím, že byla tady. Jo, tady je. Fajn. Tyjo, prosím, ať tam na tom bude sharpness. Prosím. Dej mi sharpness. Jo. Fajn. Tak jo, dojíme se. Něco, co nemám kalhoty a... chestplate, škoda, počkat, nebyla tu někde bedna, že bych tam naházel ten bordel, co mám v inventáři, jo, hele, kamenná sekirka, fajn. Nepotřebuju, těch kompasů, no to nepotřebuju, kompasů to mám hodně, hele, 95 bloků nejbližší hráč, ok, dobré vědět. A jinak asi zbytek nechám tak, jak je, počkat, tento, tak. Ok, 93 bloků, to jde. Takže musíme najít ještě kousek toho brnění. Bylo by fajn najít nějaký chestplate a legíny. A nějak se stmívá. Oh, legíny, fajn. O, supply drop. Minus 53. Počkat, minus 53. Jsem blízko, počkat. Minus 52. Aha, na druhé straně, ok, takže tímto směrem na druhou stranu, tam, tyjo, to bych ještě mohl možná stihnout, hele, vidím ten beacon, to by možná šlo, co myslíte, půjde to, uvidíme, máme enchantovaný meč, jídlo, takže doufám, že tam bude aspoň nějaký kousek brnka, o, TNTčko, to se může hodit, tak jo, opatrně, určitě se míří víc hráčů, než jenom já. OK, tady by to mělo být. Tam ten beacon. Opatrně. A už letí. Stihnu to, nikdo jiný tu není. Prosím. Panem, jo.
Helma. Děláte si ze mě srandu. Tolik Helma, no můj bože. Víš, dneska to je sama Helma a boty. Bože, proč? Opatrně, opatrně. Tamten se mi moc nelíbí. Ale půjdu po něm, co? Půjde tady tudma? Stojí tam, vyčkává. Na co čeká chlapec? Můžu mu odpalit jen tyčko? Nemůžu. To je škoda. Kde je? Tam je. Hele, opatrně. Hlavně nenápadně. Jak vypadá? Já má nějaký... Hele, on se jde zabít? Tomu pomůžu. Aha, škoda. Ale počkat, jeho věci by tam mohly být. Kde zemřel? Kde? Počkat, Ironový meč! Oh shit! Tam byl Ironový meč, no tak nic. Co se dá dělat? Škoda. Polívka. Fajn. Polívka se hodí. Polívka je cool. Tady tyndíčko, okej, počkat, musím se nějakých věcí zbavit. Deadmatch ještě ne, počkejte chviličku. Nein! No tak jo. XPčka. Sakra, ale nemám vůbec chestplate, to bude hodně zajímavý souboj. Bez chestplateu. No. Uvidíme. Ještě mám nějaký ten časek se porozlínout po okolí, jestli tu náhodou někde nebude v nějaké bedínce chestplate, ale asi ne. Truhle, prosím, poslední záchrana. Tady by mohl být chestplate. No, ne. Počkat, kupa věcí. Chestplate? Jo, chestplate, aspoň něco než nic. Tak jo. Šup. Chestplate, nic lepšího tam není. Boty, hele, Ironovi, OK. A jinak nic. Nuže dobré, aspoň že jsme našli ten chestplate. Není problém. Sharpness sem, XPčka vyhodit, fajn. OK. Look. Jich tu je víc. On má ten kit, kdy tam má pejsk. OK. Dva mrtví. Poslední zbývá. No. Tak, yes. To bylo docela pohodu ve finále, koukám. Prakticky se zabili navzájem. OK, good game. Caps lock. No problémo. Wow. Takže první výhra v tomto roce 2015, to je úžasné. Úžasné, jsem spokojen. Sice to jsem tam vypadal, že už budu mrtvý, ale... Wow, velice zajímavá hra. Velice napínová. A s velice šťastným koncem. Jep, takže to je mi pro dnešek všechno. Přeju vám všechno nejlepší do nového roku 2015. A na viděnou zase. Příště, hele, už začíná další hra. Můj bože.